Ahoj, zdravím všechny. Já se jmenuji Marek, Marek Fanfulík a jsem z Děčína a hlásím se do soutěže Československo má talent. Moje číslo je 2992. Tak a co dělám? No, hraju na kytaru, teda nejenom, hraju jako na víc nástrojů, ale hlavně hraju na kytaru a dělám takovou show, že na tu kytaru hraju různýma částma těla, jako třeba, že jo, zubama, no, samozřejmě rukama, že jo, ale tak to není nic neobvyklého. No a taky třeba nohama a tak. No a teďka jsem vymyslel takový kousek, který je poměrně úspěšný v Německu. A já bych s ním rád soutěžil i tady a ukázal Čechům, co se všechno dá dělat s kytarou. Tak já vám něco ukážu, jo? Ukážu vám, jak se dá zahrát skladba Stairway to Heaven, jo? Au. Tak. No, tak a doufám, že se vám to bude líbit a ahoj.